Teraz dáme Richardovi chvíľku pauzu, nech si vydýchne, lebo... Dobře, až kudá, dobře. Ondro, keď si dáte spoločne s Igorom detektor lži a zvoniť vám do toho bude Michal, tomu sa celkom poteším. A mám pre vás pripravenú aj celkom príjemnú tému. Šofér taxíku sa dá do reči so svojím zákazníkom. Hej? Čiže nachádzate sa v aute, jeden z vás je šofér taxíku, druhý samozrejme zákazník. A Michal vystrieda mňa tu a on bude detektor lži. A vždy, keď zazvoní, to znamená len toľko, že jeden alebo druhý lže. Tak já to odpálím, jo? Jste volnej? Jasně. Snad svítí, ne? Ten žlutý majáček znamená, že jsem volnej. No to vidím, že svítí, ne? Jak jsem si to myslel, jsem si jenom zeptal. Kam to bude? Pojedu do Braníku. Kobylisi. Pankrác. Do Bohnic. Jste nějaký nerozhodnej. No, já jsem v pohodě úplně, ale... Ne, tak jako... Mám jako i menší problémy, no. Jako. Hejte, ale jako jste... Jako v pořádku, nejste třeba ožralej, já nemůžu vozit. Ne, já nepiju už, jako to... si občas dám sklenku, že jo, ale... Jako chlastám od rána do večera, proto jdu do Bohnic, že jo? No jsem, ale jako nepoblijete se mi tady. Ale... Dělám si srandu, samozřejmě blejt nebudu. Sorry, doufám, že vy jste aspoň střízlivej. Ježiš, jsem taxika, jsem samozřejmě střízlivej. Jo! Jako jsou dny, kdy jsem střízlivej, dneska to není. Ale já už končím, už jenom ty Bohnice a asi tam taky zůstanu. Bacha, červená. Zelená. Zelená. Vzhledem k tomu, že ještě nejedeme, je to v pohodě. To poznáte, až budu držet v ruce ten volant, že už se chystám vyrazit. Jo. Tak ho chyťte, ne? A vy jako tam takhle necháte nablita? Můžete to uklidit nějak? Můžu. Děkuju moc krát. Uděláte to teď? No je to čistý, ne? Není to čistý. Není to čistý. Ještě to dočistěte. No, můžete mi počít kapesník? Nemůžu. Rád. Ale už si ho nechte. Pak mi ho vraťte. Je váš. Děkuju. Tak to jsem moc rád, že jsem na vás takhle narazil. No. Že mě matka nezalehla. No. Neprešli ste ani meter, ty vole. Ježiš, aj tam mám tie papíry. OK, dámy a páni, dáme si... Najprv si sadneme. Dáme si...